Co se to stalo? Kde to jsem? Musím se odtud dostat. To musí být. Konečně. Nemohl jsem se chvíli dostat k rádiu, Jacku. Jsi v pořádku? No, ztratil jsem se v džungli na ostrově zamořeném mutanty, ale jinak se mi daří skvěle. A co ty? No jo, pochopil jsem. Alespoň žiješ. Hele, musíš odtamtud hned zmizet. Podle mě vede nejlepší cesta přímo hradbami. Ta lepší zpráva je, že to nemáš daleko. Vypadá to, že Trigeni z výzkumáku jsou po celém ostrově. Budeš muset být velmi opatrný. Turning green. Sounds like you caught the bug. I thought I took the antidote. The antidote should have been able to handle it, but a containment leak could have saturated the air with mutagen. That's what happened to Krieger. Krieger's infected? He developed an agent to keep it from spreading. He's still on the treatment. I'm sure he's got it with him. I'll see if I can talk him into a sample. Ask nicely. I wouldn't say he's completely human.
musíš ke Kriegerovým hlavním kancelářím. Postavil je na úpatí sopky. Dá se, že ji před výbuchem chrání nějaký masivní stabilizátor. Tam ho najdeš. A Val snad taky. OK, ukončíme to. Mířím tam taky, neboj. Už je skoro po všem, kamaráde. Thank you.
Vystál jsem a jdu nahoru. Sejdeme se tam, Doyle. Na to vem je. Rozstřílím ti držku!